Zdravíme fanoušky tvýho trenéra, moje jméno je Lukáš Zetek. Ahoj, já jsem Přemek Mužík. A dneska tu máme opět naše kolegyně Alču Bednářovou, Nikču Bickovou. Dneska budeme mít takový odlehčenější témata, který se budou týkat víc holek, ale my k tomu taky budeme mít co říct. Takže... Taky k tomu něco řekneme. Jdeme na to. Máme tady rovnou první bod. Jakou podle nás, vás, dělá nejčastější chybu? Jak chlap, tak žena ve fitku nebo při formování postavy. Jednu chybu. Nikčo, začni, třeba u chlapu. Jaký nejčastější chyby dělají chlapy? Nebo chybu? Chybu. Jakou vidíš? Tak, za mě často se soustředí jenom na určitý partie. To na partie, který třeba jako dobře vypadají v tričku. Jsou vidět v triku, teď jsem chtěl říct. Takže ty vaše bicáky a prsa. Tak okay. To jsou třeba partie, na které se soustředí a potom nohy nebo jiný partie už třeba netrénujou dostatečně. Dobře, dobře. Myslíš, že i dneska je to takový, nebo už se to trochu jako lepší? Asi se to lepší, ale pořád ještě, jako třeba u těch mladších ročníků, to vídám. Okay, no, že se zaměřují víc na určitou partii, než na jinou. Než na komplex třeba, jako takovej, dobře. Plus ještě třeba si nadhodnocují váhy často. Okay. Taková věc, která mě napadla u mužů. Dobře. Naopak u žen, žena, když jí, řeknete, 5-kilová jednoručka, tak má děs v očích a chlap ten zvedne víc, protože kámoš zvedne taky víc, tak já si tam naložím taky víc. No a ten progres v tom tréninku potom třeba není tak efektivní. Dobře, dobře. A ženský? A ženský, tam zase, jak už jsem tady zmínila, ty činky obecně, tak obava z nějakého silovějšího tréninku a nadměrný množství kardia. Jasně, jasně. Žena je opravdu schopná 5 dní za sebou běhat 1,5 hodiny na páse a no, myslí si, že to je to nejlepší, co pro to své tělo může udělat, že se spotí super. Jak blázen. A, takže to je za mě. Dobrý body, super. No. Ali, ty si na tom ne? Hele, chlapama začneme. Začneme chlapama. No, to mi Nikča úplně vzala. Ty to vzala? No úplně to samé, no, že přesně chlapy furt cvičí vršek, bicák, bench press, ale potom jako ty lítečka a stehínka, ty už ty trošku pokulhávají. No a ženský, že se bojí těch těžkých vah, no, že se radši uběhají, jdou na ty sálovky, na alpining a tedy a už se bojí no, něco zvednout. Takže plus, že u těch chlapů přesně jak tam hraje víc to jejich ego, že chtějí uzvednout víc, tak kolikrát fakt jde už stranou ta technika toho cviku jako taková. Jasně. A i tam už může být nějaký zranění, no. Prostě a nebo váhnou, přetížení i nějakých těch víc větších svalových skupin, protože vlastně cvičí komplexně, že jo. Jo, je to takový, bych řekl přesně, co se to bude prolíná, že ženský se bojí těch vah, chlapi naopak. A to třeba nemá ještě, ale už to tam sunou, už to tam sypou, aby mohli říct klukům, že na bench zvedají o 10 kg víc. OK. Já tu mám, když navážu teda teď já na to, tak samozřejmě mám velmi podobné body, jo. Ale u těch žen tu mám, že nejčastější chybu, co jsem jako vydával, a možná ještě vydávám, je, že nejenom, že dělají furt kardio, jak si říkala Nikčo ty, nebo třeba Alča taky, ty jsi to taky měla, tenhle ten bod, že třeba to přehání moc s kardiem na úkor toho, že to posilování tam třeba tolik není a je to nejlepší v jejich očích, co můžou udělat. Ale mám to i spojený s počtem opakování, že třeba hodně ženských, nebo dám, nebo holek, je to teď jedno v jakým věku, jsou takový ty urputní zastánci tréninkových plánů na břicho, na boky, na zadek a jsou schopni cvičit 10 cviků hodinu, mordovat tam to břicho nebo ten zadeček, ty boky, v domění, že to je to nejlepší, co můžou udělat. A ještě si myslím, že to třeba hubne. Že to je nejlepší pro hubnutí té partie. Jo, to tak je, no. Jo, když budu tu partii cvičit, tak mi zubne. No jasně. Jo, takže to třeba vydávám já, jo. U chlapů teda klasika, jasně, tam mám napsáno, že prostě hrvou obrovský váhy taky to mám. Jo, taky to vydám nejčastěji, že ani tak tu techniku se neučí, to rovnou přeskočí rádi, když to ne, a rovnou to tam jdou mordovat. Takže jo, ještě teda mínus u chlapů, že se vůbec jako neprotahujou. Pokamenujou. Tak jako ono chce, aby ten sval byl, měl nějakou flexibilitu, že přece jen. Jasně. Ty myslím já. Tak... Zase, když budou zvedat fakt jen těžký váhy 20 let a nebudou ani chodit na nějaký masáže, na žádný fyzio a jako už ze zdravotního hlediska se o ten pohybový aparát nebudou starat, tak jako pak se ani nepodají tašku ze země. Ono záleží ještě podle mě taky na tom, jak ten chlap, je to taky případ od případu, když třeba chlap cvičí v tom tréninku
opravdu třeba ty plný rozsahy, jo, věnuje se té technice pořádný a tak, tak zkrácený nebejvá. Hmm. Jako třeba kancelářský typ, který si občas zajde jenom na ty mašiny v tom fitku, jo, nedělá ty hluboký výpady dřepy, třeba příklad. Tak ten to třeba potřebuje o to víc, nebo je zkrácenější. Tam by si řekla, že ten stretch chybí, ať už je v tom tréninku, v tom rozsahu, nebo třeba potom zvlášť mimo trénink. Jo, ale tak je to asi případ. Takže takhle cvičí málo kdo, že? Jasně. Proto musíte chodit k nám, tady se cvičí pořádně. Plný rozsahy. Žádný sezení na stroji. Myslím, že hodně lidí právě, nebo chlapů jde do toho fitka, kde sednou na stroj, odmakají těžkou váhu a jdou domů. No. Tak no. A další věc je, že samozřejmě se s tím pojí i to, že utahujou právě ty zkrácené partie. Většinou ne. Ty chlapy na těch strojích třeba, jo, mají zkrácený prsa, jo, bicáky a sednou na mašinu, už to tam drtí a jako pořádný rozsah, ani tam není nic, jo. Zádový svaly třeba tolik tomu nedají a ono to jde pak ruku v ruce, no. Přemo, co tam máš ty? No u kluku, když jste řekli tohle, tak jako by to mohlo být při jako redukci nebo tvarování postavy, tak u kluku by to mohlo být jako pohyb obecně. To znamená třeba, ale třeba na to narazí, že jdu třikrát za týden do posilky a je to můj vlastně celý pohyb, tak to vlastně, že jo, se odporuje a měl by se jako ten člověk víc starat o to, i víc hejbat i mimo to. Ty ženský s tím nemají problém, ty jako jdou na ty procházky a to, ale my chlapi jsme prostě líní, jak když sedím 10 hodin v kanclu, pracuji do úmoru, pak si jdu na hodinu a půl zacvičit, nebo na hodinu, nebo na 50 minut, tak třikrát v týdnu mi to prostě nebude stačit a nevykompenzuje mi to sezení celodenní v kanclu. A pak budu zkrácený, i kdybych dělal jako ten stretching, já nevím, se tréninkem po tréninku, tak prostě mi to nebude stačit a musím se celkově hejbat víc. Ale to nebyl bod, který jako jsem měl já u těch chlapů původně. To je jenom, že jako narážím na to, jak jsme se bavili. Tak já mám teda, že ty kluci prostě všichni cvičí, nebo ne všichni, ale většina jich cvičí podle vzorů nějakých sypačských tréninků. A prostě úplně to tupě okopírujou a jsou třeba začátečníci a rovnou mají to tělo rozdělené s nějakým splitem, který prostě v pondělí prsa, v úterý záda, ve středu nohy, ve čtvrtek ramena. Pak jeden den volna max a pak zase tohle opakuju. A jsem cvičím třeba méně než rok, nebo rok, a už takovýhle trénink cvičím. Jo, prostě za mě to totální prostě blbost úplně. Takže tohle bych měl, jako, že by, my bychom chlapi si měli nechat poradit od někoho, kdo není sypač a říct, hele, pro tebe jako začátečníka by byl takovýhle vhodný trénink, protože ty chceš něco zhubnout a ne tady je kulturistický split úplně jak po 10 letech cvičení. Tak to bych totálně nesmyslně postavený. Úplně, jo. Takže to jo, rovnou přetěžovat prostě třema cvikama první dva měsíce, co cvičí třeba, jo, na hrudník třema cvikama. A už jen to mám jako úplně jinak postavený. Mám to teda jako, že co se týká třeba stravy, takže se ženský z mýho pohledu hrozně zaměřují na detaily, které třeba nejsou tolik podstatný. Můžu si dát svačení místo jedno kurky dvě? A ty jsi klidně tři, jako. Jo, to není vůbec podstatný, jako. Jo, ale takový, jako, jsou to takový detaily, které jako za mě až tolik nejsou podstatný, ale ty ženský hrozně řeší. Mohla bych si vyměnit krutí za kuřecí, není to problém. Jo. To je jako podle mě i jako bez ohledu na pohlaví teda. Že my obecně jako lidi řešíme vždycky špičku toho ledovce, nebo začínáme ten problém řešit od zhora. Jo, takže nějaký ty suplementy, nebo tady to. Každý druhý se vás, nás zeptá na spalovače, na nějaký doplňky stravy. Na proteiny. Ale třeba spoustu lidí nemá vůbec jako vyřešenou tohle tu základ té pyramidy. Ať už se teda bavíme o nějaký ty energetický bilanci, kvalitní makroživiny, mikroživiny a takhle můžeme postupovat k tomu vršku té pyramidy. Takže jako řešíme takový ten top toho ledovce, ale nemáme vůbec pokrytej ten základ. Jo, to mimo jiné, no. Jo. A pak, co teda ještě mám bez ohledu na pohlaví, promiň, že v dnešní době se neumíme obecně soustředit a neumíme se soustředit ani na ten trénink. Jo. Ježišmarja. Jo, takže spoustu lidí přijde do toho fitka a za mě by měli odložit telefon a tu hodinu, kterou si na ten trénink vyhradili, tak tomu tréninku věnovat. To znamená, cvičím nějakou partii, vnímám tu partii, vím, proč to cvičím, jak to cvičím, spočítám si třeba ty opakování, a ne, že u toho přemýšlím nad něčím jiným, nebo ještě nedej bože, po každý sérii jdu k tomu telefonu, kouknu na ty zprávy, teď se tam zaseknu 3 minuty, protože musím odepsat tomuhle kámošovi. Teď to totálně rozhodí třeba? Úplně mě to rozhodí. No. Takže když už na ten trénink jdu, mám ten čas v dnešní době, tak tu hodinu tomu tréninku věnuju a nenechám se rozptylovat žádnýma takhle vnějšíma vlivama. A vnímat hlavně tu partii, no.
Mně přeje, že kolikrát je lepší mít i menší váhu a fakt jako myslet na to, co posiluju a procítit to, než si tam dát 10 kilo navíc a odfrkat to tam a jsem dobrý. To je přesně to, na co se zaměřujeme, jako no, aby to vnímali. Já to třeba používám, mám metodu, ošáhám prostě lidi, no, při tom cvičení. Je to tak, no. Tak ale taky je tam nějaká prostě propojení mozku, svalu. Jedna z metod teda, no. Ale určitě to propojení je tam důležitý vnímat to pořádně. Já úplně tam jenom připomněli v rychlosti jenom k tomhle bodu, jak si řekl ty detaily, že se řeší, tak taky častokrát řeší, a spíš teda ženy, pardon, řeší. Dneska jsem spál na tréninku podle hodinek o 10 kalorií míň než minule. Jo, něco jsme dělali špatně. Jo, to je tak zanedbatelný, i kdyby to tak bylo, opravdu to změřili přesně ty hodinky, za těch ideálních podmínek ještě, tak i tak, těch 10 kalorií je to nic prostě, i 30, i 50, to je úplně, v tom balíku těch kalorií je to zanedbatelný, totálně. Nehledě na to, že pak záleží na tom celkovým režimu, ne kolik spálím na tréninku, že jo, když tam pak pošlu donat, tak je mi to jedno. No a nedělejte to spíš jako začátečníci, že jako si hlídají ty dvě okurky a že nesmíte tři. Dnesky přijde takový jako nadšení, že když člověk, že pro ty lidi je to jako velký krok, že, je, no. Že když jako se rozhodnou, že teda začnou tady nějaký silový trénink, starat se o tu postavu, začnou tu stravu, tak najednou je to jako jejich vlastně životní změna a chtějí to teda mít všechno jako pintlich, ale mně přijde, že je to takovej ten první půl rok, než to trochu pochopí a pak už poleví, protože zjistí, tak, že jasně. Jako furt to hlavní je ta práce, ta rodina a vlastně ten trénink a ta strava, no tak to je zrovna, ta zabere non-stop čas, ale přijde mi, že to je většinou takový jako prvotní nadšení. Tak na tom začátku je to asi nejsilnější, tak to je pravda. Nebo to tak vnímám já. Takhle, měl by být, jako náš úkol by měl být je v tom přesvědčit o tom, hele, tohle jsou jako fakt detaily a detaily neřeš a zaměř se, tohle je hlavní, ale ať to není, že to je hlavní po dobu tvýho půl roku, ale ať to je po dobu, jako nejlepší, ať to prostě se stane tvůj návyk a neřeš, jestli okurku nebo ne, nebo jestli tam máš 75 gramů sejra a ty máš 90. Jo, prostě vím, že to je tohle. Z začátku samozřejmě tomu ten člověk musí věnovat to úsilí, aby si to jako navnímal a napočítal si to, co je porce 600 kalorií plus minus. Taková. Tak ať má ten jako odhad, ale pak ať je do toho nadšený, to stoprocentně, ale my jenom ať ho navedeme na tu... Hele, tohle neřeš, tohle je podstatný řešit, jestli si dám vepřový koleno nebo si dám hovězí steak. No, jo, tak tohle je prostě podstatné, aby takhle na to pohlížel, jestli dám tuhle rybu, tu nějaké nebo lososa, skoro jedno, jo, než tak tohle, ale když je nadšený, ano, jako v tom podržet, podpořit, jako říct, ale nemusíš řešit, jestli... Ať to energie je do důležitějších věcí, tak, prostě, nehroutí se z blbostí, že se dá o 10 gramů víc v sejru třeba, no, přesně, no. Jako z toho se nestřílí. Já si myslím, že to možná jako vypadá, že ten člověk poleví, protože za ten půl rok už si třeba najede tadyhle ty základní věci, vychytá si je a už ví, že to nehraje takovou roli, jestli si dá tohle nebo tohle. Když začíná, tak se ptá na všechno a je to správně, ať se jako všichni ptají, ale potom za ten půl rok už si spoustu věcí automatizuješ, spoustu věcí máš vžitých, takže už to možná i vypadá, že neřešíš jako každou blbost nebo že do toho nejseš tak moc jako zainteresovaný. A naopak už je to jakoby součást tvýho běžného života, takže spoustu věcí řešit vůbec člověk jako nemusí. No. OK. No, pak je blbý, když se po roce cvičení nebo tohle zeptá, jestli může brambory vyměnit za ryži. No, a ty říkáš úplně, tyhle, tak jako tohle jsem ti opakoval první měsíc, druhý, třetí, po půl roce a ty se po roce ptá, že si to je možné vyměnit. No je, ale v nějakým rozumným poměru, a ne, že jedna k jedný. Jo, tak to potom záleží na těch prioritách, jak moc ten člověk se o to zajímá. A chce do toho proniknout a pochopit to. No, tak naším cílem je tady ale ty lidi dostat k nějaké asi jako samostatnosti nebo za mě soběstačnosti, aby jsme jim přidali to nejvíce, co můžeme a oni byli schopní, nebyli na nás závislí za 5 let, za 10 let, aby nám volali, v Kauflandu nemají tohle, můžu pánu za reklamu, není to reklama Kauflandu, ale je to tak, můžu vyměnit tenhle jogurt za tenhle. Naším cílem je, jako, aby sami byli schopní se rozhodovat, aby měl dostatek informací a znalostí k tomu, aby to vyhodnotili správně. No a to, ty nechceš zase, jako, já bych si to takhle přál, ale já jako ten pohled toho člověka, tak zase je to snaží, když mi to Luky řekne, že to můžu. Mám to jako posvěcený tím. Je to pohodlný. Víš, jako, tak a to jsme zase u toho, že jo, rychlá, pohodlná cesta. Zeptat se tréně, ne? Jo, je to tak. Můžu? A co, když nebudu napříjmu? Tak bude hladý ten člověk. Ono asi to chce to i to. Jako zeptat se na cokoliv trenéra, jasně, ten člověk, ať to od toho je,
Ale zase, ať se nezeptá za půl roku, hele, pivo to je v pohodě, ne? To obsahuje nějaký sacharidy. To je proteiny. Jo, a to já několikrát koukám na toho člověka. Jako. Jo, přesně. Takže vyjde s něčím úplně jako automatickým, co si řeknu, že nad tím snad ani nepřemýšlí. Jo, a vyjde s tím, že jo. Ale to je v pohodě, ne? To je... Přesně. Já vynechám přílohu, dám si pivo. No, třeba, jo. Nebo jsem sral krkovici místo kuřete. To je jedno, ne? Jo, a už nevidí, jako, jo, že kolikrát se mi to stává, že vytáhne po půl roce něco, co... Jo, nebo neměli tam šunku, tak jsem si koupil slaninu. Jo, stává se to prostě občas, že za půl roku někdo s něčím takhle vyjde a ty úplně čumíš. Ještě, co jsme to dělali půl roku. Ale zase dobře, že to řekne. Jo, jakože nenechá to pro sebe, ještě to jako potvrdí, tam to teda vrátí. Když je takový jeden z 15 z 20, tak, no. To dobrýš, takový má 10, tak zavírám. OK, to byl dlouhý bod. Dostáváme se ke druhému. Mám to spíš jako obecně. Častokrát, už jsme to rozebírali v předešlém videu, častokrát se holky ptají, co mají cvičit na tu partii, aby zhubla. Mám tu konkrétně břicho. Tak jako, co byste těm holkám jako řekli? Co mám cvičit na to, abych zhubla tohle? Kolik cviků, jak dlouho a jak často? Tak já věřím, že kdo sleduje tohle video, tak už viděl ty vaše předchozí videa. Dobře. Takže ví, že když bude cvičit jednu partii, tak to neznamená, že tu partii bude hubnout. Že když bude konkrétně to břicho cvičit hodinu v kuse, takže ho bude mít krásně plochý s minimem tuku. Bohužel, nebo bohudík, musíme to uvařit v té kuchyni, to břicho. Jak se říká, k tomu dokonalému břichu se musíme projíst. Takže mít nastavený dobrý kalorický deficit a tím postupně v té redukci hubnout tuk v rámci celého těla a s tím potom půjde i ten tuk na břiše. Pro někoho je to problematičtější partie, takže ten tuk z toho břicha třeba půjde až později, ale půjde, takže kdo se nevzdá, vydrží, tak mu bude odměnou i to plochý břicho. Co ale ty? Setkávala jsi se s tím hodně? No tak to je hlavní téma žen, takže tak. No. Co cvičit, aby se zhublo břicho? No? Přesně, jak Nikča říká, jako cviky na břicho, nějaký určitě, je to taky svalová partie, tak proč cvičit, proč ne? Ale aby to břicho mělo nějaký výsledky, jako reální, vizuální, tak to se dělá všechno v kuchyni. No. A pak tam hraje ještě roli ta genetika, že každému ten tuk odchází z těch partií různě. Spousta žen, když začne hubnout, tak první, co odchází, jsou prsa. A poslední, co odchází, je břicho. A to tak prostě jako je. Ale každý to má jinak. Někomu naopak břicho poje dřív a naopak mu bude mít tuk někde na bocích, na stehnech. Že? Takže to je fakt, že to má různě. OK. Ale není to tak, že když budu dělat sklepovačky, tak do měsíce přijdu s vysykaným břichem. Tak, když nebudu zajím to hambáčem. Tak, když nebudu to fungovat stravu, fakt nebude. Přesně. Pak to mám takový protipol. Mám to jako takovou jako, taková jako zajímavost. Jo. Setkáváme se s tím, že holky nechtějí, nebo chtějí cvičit břicho, aby ho zhubly, ale nechtějí cvičit ruce, aby je nenabraly. A se trošku tříská, ne? Takže oni se toho tréninku vlastně bojí, aby nenabrali moc. Ale u břicha jim nevadí, protože chtějí zhubnout to břicho. Jo? A teď tu mám jako, přesně, nechci posilovat, protože nechci mít svaly. Ne? Typická, jako, typický strach u ženských, když přijdu do posilovny dneska ještě. Už ne třeba tolik, ale pořád se s tím setkávám. Přidáš váhu holce, má strach, ježišmarja, narostou mi ramena, budu mít ruce obrovský. Jo? A furt je potřeba jim vysvětlovat, že svaly jsou potřeba a tak dále. Tak jak vy s tím, jakou s tím máte zkušenost, jestli taky. Slyšíte často, že nechtějí posilovat, protože nechtějí mít obrovský svaly. Já s tím určitě souhlasím, ta obava v rámci ženské populace ohledně svalů přetrvává a myslím si, že se to ještě jen tak nezmění. Ale tu svalovou hmotu potřebuje každý z nás. Jo, tělo, aby bylo zdravý, funkční, abychom dokázali chodit do práce, starat se o rodinu, dělat sport, dělat všechny aktivity, které nás baví, tak potřebujeme to tělo mít funkční. A to nám zajistí to, že budeme mít dostatečnou svalovou hmotu. Já si chápu, z čeho to pramení, nebo protože ženy si představí přesně ty kulturisty na těch soutěžích, vysekaný, borce, vyrýsovaný. Ale za prvý, my ženy nemáme genetiku k tomu, aby jsme přirozeně takovouhle svalovou hmotu nabrali. A za druhý by to bylo tak
vyžadovalo takový úsilí a tolik hodin v té posilovně s tak těžkýma váhama, že to pro nás ženy není vůbec reálný takovou svalovou hmotu nabrat. Jo, a potom samozřejmě i ta svalová hmota nabývá na nějaký důležitosti s postupem věku, s postupem času, aby jsme co nejdéle zachovali to naše tělo funkční, zdravý, pohyblivý, abychom nemuseli ve 40-50 letech řešit problematický kolena, kyčle, operace, tak k tomu všemu nám ten silový trénink strašně moc dopomáhá. Jo, takže když já můžu něco vzkázat ženám, holkám, tak určitě nebát se silového tréninku. Zařadit do toho tréninku nějaký vyšší váhy a teď se nebavíme o nějakých ultra jako naložených osách, ale bavíme se o činkách, jednoručkách, 5-10 kilo. To určitě není pro tu ženu problém a nebojte se, nebudete z toho Arnold Schwarzenegger. Co ty, Ali? No to je zase úplně to samé, no. Tak hlavně podle mě je ta ruka, že jo, když bude jako, když bude ty partie na té ruce budou posilovaný, tak ta ruka bude i zpevněná a vizuálně bude vypadat líp, že jo, než když jako vůbec se nebude cvičit ty ruce. Plus další věc, že tělo máme komplexní, má se cvičit komplexně, když už nevynechávat jednu partii a naopak druhou přetěžovat, to nikdy jako nebude mít dobrý výsledek. Ani co se týká toho zdraví. Takže určitě ruce posilovat to. Pak se bojím, že u většiny ženských, že buď to nechtějí cvičit, aby teda neměly ty svaly, ale že i hodně ženských se bojí k těm jednoručkám, že je tam osazenstvo chlapů a je nepříjemný pro ně si tam jako přijít pro ty činky s těma trojkama, pětkama a tam teda něco šudlat. Jo, přijít tam mezi ty alfa samce. Ale to už je taková druhá, no. To je už v těch komerčních fitkách, no. Zajímavé, to mě je napadlo. Má to hodně. Že takhle ještě přemýšlí taky. Ne, hodně jako mých bývalých klientek. Jakože se bojí do těch koutů, kde cvičí prostě ty chlapy s těma váma. Tam jsou prostě chlapy, že jo, tam jedou ten bicák a oni se tam musí jít pro tu svůj činku, je mi to jako nepříjemný tam být s nima, no. Možná proto zůstávají u těch kardio... Tady ten kout je nepříjemný pro ženský. Jasně. Možná proto zůstávají u těch kardiostrojů recepce, ne, na začátku. Tady ne. A to je prostě... To je zajímavý, zajímavý point. Kout, no? To je zajímavý. Jo? Jenom já tu mám poznámku, že samozřejmě u nabírání svalové hmoty jako takový, to u holek není tak jednoduchý jako u chlapa. Už jenom proto mám tu třeba příklad. Máme sedmkrát, až sedmkrát víc testosteronu, než třeba přirozeného. Samozřejmě může se to trochu lišit u různých případů, ale většinově průměru to tak zkrátka je a nehledě na další dispozice genetický a tak. Jo. Takže ta představa, že holka vzvedne těžkou činku a ráno se probudí jako kulturista, je samozřejmě blbost. Nějaká má větší genetický dispozice k tomu, že opravdu ty svaly třeba nabírá líp, ale pořád nebude ten chlap prostě. Jo. Pořád záleží na tom, co tomu tréninku dá, jak často ho má a hlavně na tom jídle taky. Jo, to je opravdu, nabrat svaly jako holka musí být jako 100% mordor. Jako, jo, to není to ano. Tak easy zase, jo, není to tak jednoduchý. Takže to tu mám za tak sebe. Kolik žen chodí do fitness center, to bychom tady byli všichni. No tak. Všichni korby. A hlavně, a vem si u chlapa, jak je těžký nabrat svaly, když k tomu nemáš, jsi prostě hubenior, já jsem přirozeně hubenior. A jak bylo těžký prostě nabrat ty svaly, kolik roku to zabralo. A to jsem chlap a jde mi to líp než ženský. A na to ženská, no to by, jako, kdyby to šlo takhle jednoduše, tak každý chlap je šťastný. No jasně. Jenom se podívá. Tak. Jenom se podívá na činku a roste to. OK. Všechno v tomhle bodu? Chci si něco přemožit? Ale když to, jako, holky obecně mají víc tuku než my chlapi, jo? To se prostě ví. Jasně. Znamená, když nějaká holka k tomu má třeba dispozice víc k tomu svalovému vývoji, a trochu jim jako narostou svaly a zároveň mají nějaký vrstvu tuku, tak objemově jim to přijde, že se hrozně zvětší. Ano. A teď nám dělá hrozný problém třeba vysvětlit, že hele, ty tu ruku máš větší, ale jako... není to, že to by, jako by byla osvalená ruka, jo? Takže jako teď si snažíme nějak šetrně jako říct, hele, musíme dát prostě ten tuk dolů, nebo na stehnech to je, že mi se hrozně zvětšily nohy. Já říkám, jo, dobrý, jako svalově o trochu možná, ale prostě když se to vememe a když to změříme, tak tuku je tam furt ještě jako dost na to, z čeho je brát. A věř tomu, že kdybychom očesali jenom ten tuk dolů, tak ta ruka už daleka nevypadá, jednak je jako v lepší kondici vizuálně a jednak je menší, protože ten tuk se jako očeše. Jo. Takže tohle třeba taky některý ženy si můžou myslet, že tyjo, já už cvičím a mám ty ruce obrovský. Musíme přestat cvičit. Ale jako není to tím, že by byly obrovský svalově, jenom opticky jsou velký. Je tam i ta jiná hmota. Ta struktura je tam, ne jenom svalová. A těžko se to říká, no, ty ženě.
Jo, takže to jenom, že takhle může být. Taky dobrá připomínka, OK. Tak pak tu mám takový zajímavý téma, hodně kontroverzní. A to jsou, steroidy, různý tyhle ty zakázané anabolické látky a podobně. Jenom každýho názor zvlášť, jak na to koukáme, jestli si myslíte, že to je potřeba. A pak tu mám taky poznámku, co steroidy a ženy. Co si o tom třeba myslíte? Tak to pak bude mít už bycák, no. Já myslím, možná že bude mít, větší. Já myslím, že možná vyroste i něco jiného, ještě to třeba. Možná. Tak já když začnu, jenom abych to trošku uvedl teda, tak mám tu, že v dnešní době je stále snaží a snaží ty steroidy tak jako sehnat. Jo. Blbý je, že to je to první, na co se ty mladší lidi jako koukají. Zase vidí, mají nějakého influencera vzora, vidí ho, sledujou ho, je to pro ně právě ten pan vzor. Dneska už to není tak tajný, dneska už se tím někteří i chlubí, jo, že takhle přece nebudu vypadat přirozeně, to je vám všem jasný, jsem na těch a těch látkách. Jo. No tak co ten 16-letý kluk většinou udělá, jo, když jako je ještě tak jako do toho hezky zapálený, je to pro něj fakt ta modla, tak mám tu třeba příklad, že je to takový paradox dnešní doby. Dřív jsme věřili, že třeba Arnold byl naturální, ne? Kdysi dávno. Nebo já jsem tomu teda věřil, že lidi na Olympii, kulturisti, jsou prostě vymakaný, jenom papali hodně masa. A já jsem tak jako naivně si říkal, že budu dělat tohle, co oni, budu obrovský prostě. A budu moc taky závodit, když na to přijde. A dneska je to otočený. Dneska kdokoliv, jak je to už známý, už je to prorostlý, ta tématika mezi lidma, tak kluk má jenom žilu a bicáku a už sype. Podle ostatních. Jo, je to jako obráceně úplně. Tak to asi. Jo, tak je jako zajímavý paradox. No, pak tu mám přesně, že když se objeví nějaký nasypaný influencer na steroidech, který má hodně sledujících, sledují ho třeba mladí lidi, tak ten člověk, pokud nemá odtrénovaný vzorek, ten influencer, myslím, odtrénovaný vzorek z praxe osobních třeba tréninků, nebo nevidí ty lidi ten reálný progres v tom terénu, no tak na základě čeho radí těm lidem? Na základě svých zkušeností, co funguje jemu. A teď, když ten člověk pojede jeho tréninkový plán, příklad, a nebude mít ty výsledky, ale ví, že on je nasypanej, tak si řekne, OK, to je to poslední, co mi k tomu možná chybí. Jo, jako, jo, minimálně nad tím bude uvažovat. Neříkám, že to každý udělá, ale za mě tohle je prostě největší problém v dnešní době, že opravdu ty lidi můžou mít za vzory tyhle ty influencery, které jsou hodně vidět. Já s tím naprosto souhlasím. Za mě jako steroidy do tréninku nepatří. Já jsem je nikdy neskoušela, ani bych je nikomu nedoporučila. Ale zase, jsme svobodní lidi, dospělí, ať si každý dělá, co chce, má zodpovědnost za svoje zdraví, tak OK, ať si to prostě tyhle ty látky užívá. Ale pak vidím problém právě v tom, že jsou tady lidi, kteří jsou schopní díky videím, díky tady těm sociálním sítím ovlivňovat děti, mládež, a tam už to vidím jako problém. A pokud sami ti influenceři nemají dost nějakého takového morálního kreditu, aby byli schopní zvážit, že tím, co tam vypouští za videa, můžou nenávratně poškodit zdraví, nejenom nějaký, jestli budou mít svaly, nebudou, ale reálně ty děti hazardují se svým zdravím, tak tam potom už by možná mohlo docházet i k nějaký regulaci, jestli je to vhodný obsah na sociální sítě, určitě. Nebo není. Jo, takže tady, když si 30-40 letý chlapi ve fitku takhle něco předají a užijou si to, ať si to užijou. Užijou si to. Ale problém je potom tady v tom, že se z toho dnešní době dělá až moc běžná věc, samozřejmá věc do toho tréninku, a to za mě jako v pořádku není. OK. Ty jsi přemo něco, co jsi chtěl říct? No, já tu mám, nebo jsem hrozně rád, že nikdo z nás, co tady sedí, tak nikdy nic nebral, takže nemůžem říct, jako, hele, já jsem to užíval, teď už ne, a teď už jsem jenom natural, už je to vlastně všechno v pohodě. Takže to nikdo tady říct nemůže, což je hrozně dobrý. Já to teda jako odsuzuju to u lidí, kteří to berou jenom jako na plážovou formu. To znamená, chodím si cvičit a vůbec mi to jako
vůbec mi to nezapadá, jako proč by no. vůbec jako, jako nějaký smysl, proč bych to vůbec měl brát na to, abych dobře vypadal na plavky, pak stejně to vysadím, tak stejně vypadám na hovno. Jo? Nebo ne, určitě ne tak dobře, jako když jsem si to dělal na fotky, abych měl na Instač dobrý fotky. Jasně, nebo abych byl jako, že znak dobrýho trenéra, že mám dobrou postavu, tak se ta sypu, roh to beru, pak zase to už není on, ten člověk zase. Jo? Takže absolutně mi to nedává. Když se někdo k tomu chce věnovat jako profi kulturista, asi řeknu OK. Jo? Ale to je za po letech cvičení naturálně se bavím a pak jestli někdo. Jo? Ale pořád řeknu, promiň, že ti do toho skočím. Uživatelé steroidů, jo, kulturisti, jak říkáš, závodníci, ať to užívají, ale ať to neventilují. Přesně, prostě, nebo ať si to nechávám pro tak. sebe. Prostě já, ať to, o tom nemluví, netočí. No, ať to nikdo neví. A to nejde o to, že to je nějaký pokrytectví, to vůbec nejde. To jde o to, že se to normalizuje. Jo, že ty lidi, ty sledující, co to vidí, jo, tak pro ně je to normální. Jo, potom už. A to je ten problém. Protože normální to není. Že hlavně tady ty amatéři, nebo právě ty puberťáci, kteří začínají najíždět nějaký silový trénink a tak, tak to u nich je podle mě i hlavně problém, když už se k tomu dostanou, tak absolutně neví, jak to jako používat. A měla jsem kamaráda, která něco zraně, nevím, co to měla, ani to nechci vědět, ale furt si něco sypal. Do fitka chodil tak dvakrát do týdne, pomalu tam ani nic jako neodzvedal. Strava hrozná, furt jenom samý alkohol, samá party, Red Bulli a tedy, a jako ten si úplně zmordoval zdraví, jen kvůli tomu, že přesně byl před létem. A jako proč, jako kde je ta... Jako proč? Jako furt to zdraví a to, jak vypadáme, ježišmarja, teď furt je hlavní to zdraví, ne? No, ne mělo to, by být, no. Jsme rekreační sportovci a měli bychom cvičit pro to, aby jsme měli zdravé funkční tělo. To, co tady pořád to omíláme. A ne, a to, že budu, jak to vypadá. Jednu sezonu fakt kočka. A je to prostě, je to taková ta vyblištěná zase jako schnilá schránka. Prostě ten člověk si rozhodí totálně zdraví. Ano, jasně, že jsou případy, na který to reaguje třeba, nemají tolik vedlejších účinků, jasně, ale to je ze vším. Ale kolik takových případů je? A hlavně kolik takových případů je na sockách, jako jo, v tom vzorku. Chtěla říct, my tam vidíme takový to pozlátko na těch sociálních sítích, to hezký, jak to vypadá, ale už nikdo k tomu neřekne to B. Jaké ty lidi mají zdravotní komplikace. No. Taky znám pár lidí, kteří to užívají, nebo chlapů, kteří to užívají, a už jako nikdo k tomu nedodá, jaký mají potom problém v reálném běžném životě, že tím, jak tam dávají tolik testosteronu navíc a to, tak už to tělo si ani třeba neprodukuje svoje vlastní hormony. Jo. A tam se pak stává, že oni prostě třeba ve 30 letech nejsou schopní mít nějaký funkční reprodukční systém. Jo, a to už k tomu nikdo jako nedodá. A to ty mladí kluci v 18 letech, za prvý je to v tu chvíli asi úplně nezajímá, protože chtějí, že ještě mějí hezký ramena, to, že někdy budou chtít mít děti, to úplně třeba neřeší. Ale i to by se potom mělo, jako když ukazuju to A, tak bych k tomu měl ale dodat rozhodně, i to B. Rozhodně. Každý má když to já plný. Si myslím, že i možná, kdyby to B dodali, tak ten mladej, si myslím, že 18 je ještě starý, že si myslím, že už se to týká klidně i 14-letejch, tak ty to B jako nezajímá, že jo? Oni chtějí prostě teď mít ty svaly a i kdyby to tam nějaký ten influencer řekl, tak podle mě to neuslyší. Podle mě by to mělo být úplně jako... Jo, tak pokud jako se bavíme tabu, no. o věku pod 18 let, tak tam je to absolutně jako no to já tabu a to už je. Všude, jako tam vidím, tam, tak věřím tomu, že i pod 18 to jako já bych řekl přesně, já bych řekl, u zdravého člověka je to vždycky tabu. Proč to, proč by to dělal? A jedno, jestli je mu 18, ano, je to hrozný, že jako pod 18 let vůbec se k tomu dostane ten člověk mladý. No, já věřím tomu, že jo. Ale i tak, pokud ten člověk je zdravý, všechno mu funguje, jak má, a chce jenom mít dobrou postavu osvalenou, tak tohle je vždycky tabu, když tomu sklouzne. Jako proč? Jenom proto, aby to nějak vypadalo. Já chápu, že ten chtíč jako toho mladého kluka je hrozně silný. Všichni jsme se to zažili, my dva taky to známe. Ale pořád tam byl aspoň u mě v pozadí ten respekt k tomu neznámu. A nejenom k tomu, že neznal jsem třeba osobně tolik lidí, když mi bylo 18, kdo by byl na steroidech. Ale i k tomu neznámu, co to udělá mě. Tak se to vždycky bál hrozně, hrozně se to bál. A tak dá se to přirovnat třeba k drogám různým, že jo, tak tam taky jako... Tak. Prostě někdo k tomu má větší sklony, někdo menší, někdo jde do toho neznáma, do toho rizika, někdo obecně má povahu, která má jako více respekt. Je tomu otevřený prostě někdo a někdo ví, někdo míň. Takže za mě dospělí jedinci, ať si dělají, co chtějí, když to chtějí užívat, ať si to užívají, za mě je to nesmysl.
ale vidím problém v té dětské populaci. Hmm. OK. Pěkný zakončení. Pěkný zakončení. Příště to bude znám veselější. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. A nezapomeňte, že postava není všechno. Ahoj. Ahoj. Ahoj.